V minulém videu jsme si řekli, že největší souhvězdí je souhvězdí Hydry, které z oblohy zabírá až 1303 čtverečních stupňů. Co když to ale není největší souhvězdí? Co když náhodou mezi těmi všemi souhvězdími existuje ještě jedno, které je ještě větší než souhvězdí Hydry? Pokud se podíváte do tabulky, tak zjistíte, že na prvním místě této tabulky je souhvězdí Hydry. Takže potom je odpověď na hlavní otázku tohoto videa jasná, že je to tak. No není to tak úplně pravda. Jak jsme v minulém videu řekli, v moderní astronomii je souhvězdí definované jako určitá oblast na obloze, která má své hranice. Něco jako státy na Zemi. Ještě před rokem 1928 to tak ale nebylo. V minulosti totiž ani neexistoval přesný seznam 88 souhvězdí, jako je tomu dnes, ale každá říše měla svá vlastní souhvězdí. Dříve existovalo i souhvězdí, kterému se říkalo loď Argo. Toto souhvězdí se nacházelo na jižní obloze, takže z Česka byla pozorovatelná opravdu hodně malá část. Toto souhvězdí bylo až tak slavné, že se dostalo na seznam 88 souhvězdí moderní astronomie. Ne však úplně. Když se na tuto oblast oblohy podíváte dnes, tak zjistíte, že se zde nachází celkem 4 souhvězdí, na které Mezinárodní astronomická unie souhvězdí lodě Argo rozdělila. A to na lodní kýl a záď, plachty a kompas. Kdyby ale loď Argo nebyla rozdělena a i v moderní astronomii byla jedním souhvězdím, zabírala by až 1888 čtverečních stupňů, tedy o 45% více než souhvězdí Hydry. Takže odpověď na otázku, jestli existuje ještě větší souhvězdí než Hydra, je ne, ale v minulosti ano.